Původně byla herečkou. Diváci je začali vnímat hlavně díky televizní soutěži o poklad Anešky České. Nyní už desátým rokem spolu s Karlem Voříškem moderuje zprávy na primě. Nějakou dobu se věnovala i modelingu. Letos oslaví kulatiny, které by nikdo nehádal. Její srdeční záležitostí je i olivový olej. Proč? To se zeptám face to face mého dnešního hosta, Kláry Doleželové. Kláro, ahoj. Ahoj, Rendo, moc děkuji za pozvání. Já jsem rád, že jsi přišla. Jsi taková hezky vybarvená, stylovaná. To je no. tak běžně, nebo jenom když jdeš před kamerou? Ne, dneska je extrémně krásné počasí, venku je sluníčko a je teplo první den, takže e, prostě jsem neměla nervy na to, si v šatníku vybrat něco černého nebo šedého. <laughs> Šla a, jsem do barev. A chtěla se být u nás barevná, výrazná, ano, ještě čes, výraznější. No jasně, musím být vidět přece. Když <laughs> se na tebe podívám... Promiň, ve vší úctě, vůbec bych neřekl, že tě letos čeká takové jubileum. No, ty jsi moc hodnej. <laughs> ale ani myslím, že ani diváci Děkuju. by to v žádném případě. Víš co? Zrovna jsem nedávno četla takový článek o tom, proč vlastně se říká, jako ona vypadá dobře, nevypadá na svůj věk. Jo. Víš, jako když přece může člověk vypadat dobře a vypadat na svůj věk. No. Jo, je to takový jako zvláštní, že si jako vlastně všichni se jako snažíme jako vypadat mladší, než jsme, ale vlastně ale když jako proč? Si Vezmeš jednu věc, že. Všichni známe film Babička, že jo? Od pana Čápa nebo od pana Moskalika. A ty pani, který v tom filmu, když přišla na starý bělidlo, bylo nějakých 55 50, no. 50, let. No. Jo? Tak se rovnám babičku, no, tak, no. Kláru Doležalovou, tak bys mohla být její vnučka. No, no vlastně, vlastně, jo, no, tak ta doba strašně jako udělala krok dopředu tady v tom, no. No a I vlastně ten život se prodloužil, že? Totálně, no vlastně. Mateřství je později všechno. No ale tak musíš říct, že si máš smlouvu s ďáblem, <laughs> využíváš nějakých super uh, tinktůr, ne, hele, klinik. Hele, pardon, já si teda jako myslím, že, že vypadám jako na svůj věk, jo. A musím říct, že jako definitivně je, jako to, že člověk z něj něco jako svítí a je, a je pozitivní, tak to je to asi, co, co ho dělá vlastně jako v očích jiných mladších. A to musíš, musíš mít ten náboj, musíš prostě žít nějaký život, který chceš žít a, a, a být, být zdrav a hmm. být, být šťastný a, a potom asi vypadáš jako dobře. A takový ty jako zákroky, jestli třeba chceš zrovna jako narozit na, na to, jako jak se omladit no, a, a zkrášet a tohle, to prostě nějak jako pro mě není Tak asi Zatím. proto, že to nepotřebuješ? Ale vůbec Když Nevím. vidíš některé ženy, třeba i mladší, že jdou do některých zákroků, které nejsou hmm. úplně povedený. co si myslíš? co si No, jako já, já jsem z toho úplně v šoku, protože hmm. to odešlo jako hrozně daleko. Dřív to bylo takový jako, spíš jako rekonstrukční, nebo prostě někdo měl nějaký opravdu výrazný problém, třeba měl hrb, hrbolatý nos a měl z toho celoživotní komplex, tak to prostě vyrovnal a tak. Dneska já vidím, jako i v práci, holky, které jsou opravdu řádově třeba o 20 i více let mladší než já. Třeba i o 25 hmm. let mladší. A, a mu už mají jako zákroky. Jo. nevím, já, já, se to snažím jako nesoudit, protože to je prostě každýho věc a každýho, jak se v tom cítí, ale já v tom doma nejsem. Já jako mám ráda přirozenost a hm, nevím, třeba mě to někdy jako popadne, že jo, nemůžu říct nikdy, jako nikdy, ale, ale nesoudím je za to, to ne, to ne. Ty jsi říkala, že člověk musí být šťastný, tebe baví život hodně, že jo, a nejenom proto, že trošičku kolem tebe koluje taková jako energická krev, že máš hmm. manžela Balkánce, tak je to takový všechno živočešný. Já mám na čtvrt balkánskou krev taky. A ještě taky. No, Moje babička taky pochází ze Srbska, Aha. pocházela, a mojí maminky maminka, takže já to mám jo, jako tak, taky, taky. Jako já jsem vlastně i mluvila srbsky od, od malička úplně a... Mám to v sobě, jako no, ten, ten temperament asi. A je to i tím teda, nebo ten život je takový trochu jiný, než taková ta šedá šeď česká trošinku? Je, je to možný, no, je to možný. Je, je tam jiný prožívání. Jako obecně na tom jihu, jakmile jedeš na jih tak to prožívání je větší, jakoby ve všem. I toho smutku, i té radosti. Um, já jsem taková jako žena činu, no. Já jako se neumím nudit, nebo... A musím říct, že, jako, že abych jako tady jako nepůsobila, jako, že vlastně žiju nádherný, šťastný život, jsem pořád jako na vlně a tohle. Jako zažila jsem si za ten můj krásně kulaté číslo, že <laughs> za ten můj život, <laughs> to ani nebudu říkat, kolik mi teď bude. Uh, jsem si zažila jako velké propady a, a i ošklivé jako nemoci a, a všechno možný. <laughs> Ale prostě... Já jsem takový ten člověk, co prostě jako vstane a, a zase se dívá jako vpřed. Já prostě musím jako být v pohodě. Byla, byla někdy situace, kdy jsi si řekla, tohle nedám, nebo tohle nerozdejchám, nebo uh, co, kdybych s tím skončila? Byly nějaké takové? Uh, jako... Jasně, určitě, ne? určitě co bych s tím skončila. To s tím si říkám. Životem. Myslím s tím životem. Ne, s životem ne, to ne, ale jako s nějakýma věcma, to si říkám pořád. Například, když si leju jako třetí skleničku vína, tak si říkám, co bych s tím skončila. Ale, ale jo, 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 ale já mám v sobě nějaký, nevím, nějaký prostě jako touhu jít vždycky jako přesto dál, prostě, mm. jako sebrat se a jít, jo, jako, i když jsem byla jako někdy na dně, tak jsem se furt, jako jsem se dívala, kde je to stéblo, kterého se můžu chytit, jo, a jak ho najdu, tak jdu prostě, jdu, nedívám se vpravo, vlevo, jdu prostě, chci to změnit, chci prostě, mám to v sobě tohle, no, jako a nevzdávám věci jen tak. Takový pod záchovy prostě nechat to jen tak být. Mm, taky, no. Mm. Ty jsi původně ale hrečka, mm. což málo kdo o tobě ví. Tak to tě nechytlo, tahle profese, natolik, aby si to dělala dál? Eh, mě to chytlo, ale já jsem byla jako tvor, který se jako, nebo pořád jsem, že se vlastně jako nelpím na věcech až tak. Jo? Znám spousta kolegů, herců, eh, kteří tím prostě jako žijou. Je to, mm. je to celý jejich svět. Mm -hmm. Můj celý svět to nikdy nebyl. Já jsem, asi možná, že protože jsem zrozenec ve vahách, mm -hmm. jo, tak já jsem vždycky byla jako na mnoha místech a mnoho věcí zkoušet a tohle a tohle trošku. jako jo. A, a vlastně to herectví mě nikdy tak nepohltilo, že bych úplně byla schopná tom třeba obětovat. Třeba nějaké věci, jako já třeba rodinu. Mm. Jo. Já jsem hrála v divadle, cestovali jsme hodně po vlastech českých a vraceli jsme se pozdě třeba ve tři ráno. A já jsem měla malou Natálku a mě to prostě jako trápilo. Mě to jako vadilo. Hmm. A, a, vlastně žádný ten potlesk na tom jevišti mě to nemohl nahradit to, že prostě jsem mohla být doma s ní a, a něco s ní jako zažívat. Jo? Takže já jsem furt taková jako lehce roztrána a musím furt dělat nějaký takový jako kompromis. Váha. Vlastně jo? Furt tu rovnováhu. Jako, jo? Abych jako ještě tomu mohla věnovat té práci, ale zároveň, abych tady byla jako pro, pro tu rodinu. A je to teda celoživotní utrpení jo? No, najít vlastně ten balans. Ale moderování obzvlášť před tou kamerou, to vlastně splňuje, protože kus toho herectví tam je vždycky svým způsobem a zároveň nemusíš být do, do tří, do čtyř, do rána někde na zájezdech. tak, no. Tak ale jako nemusíš se učit Ono vůbec jako v tom moderování, já jsem to vlastně neopustila kvůli tomu. Hmm. Jo? Já jsem to opustila kvůli tomu, že jsem začala mít nabídky na moderování. Na začátku jsem se toho bála, říkala jsem si, že to já jako neumím, to nedám, nezvládnu. A Marek Ebens, se kterým jsem dělala právě, jak si říkal, poklad Anešky České pořád, tak mi tehdy řekl, proč to neskusíš? Tak to zkus, tak to vem, toto to nabídku a prostě jsem na koko a říkám, tak asi jo. <laughs> tak, jsem, tak, jsem, to zkusila a najednou prostě byla další nabídka, další nabídka. A teď se mi to moderování rozjelo prostě tak, že prostě to hraní v tom divadle šlo tak jako do pozadí, jo? protože právě jak říkáš, jako byla jsem včas doma, byla jsem svým pánem, hmm. můj text, můj scénář. <laughs> A ne kvantatextu. No, ty to znáš. Hodiny, hodiny. <laughs> no, no, no. A i vlastně, jako i emocionálně je člověk takový jako srovnanější, protože to herectví je, je strašná hra s emocema, hmm. jo, a vědecká no, a ono to strašně jako člověka vyčerpává. To jako málo kdo ví, kdo nezná tu profesi. Těto jako strašně tě to ždíme A proto třeba spousta herců mají různé problémy jako Drogě, v osobní život. život. No, je to tak <laughs> jako jo, ale opravdu, protože to je jako nesmírně náročný tohle A toto to moderování není tam, je to jenom o koncentraci, o Jasně, víš, že prostě dvakrát vlezeš na to pódium, něco zkazíš a po třetí už ti nezavolají a ta práce není. Jako jasně, ta odpovědnost je veliká, teď v živém vysílání, jo, obrovská odpovědnost, jo. Na to si ale jakoby časem zvykneš, ale není to ta práce s těma emocema, jo, jako jsem tam, jsem tam sama za sebe mnohem méně lidi soudí, v každý, v každý roli toho herce všichni soudíme, že jo. No, ten to zahrál blbě, jako ježiš, to je A nebo mají pocit, nebo... že jsi přesně taková, jako ta role, že jo. Jo, anebo no, tak, no. jako jo, takže je to, jsou v tom jako rozdíly, no, to je na knihu, jako. Ale počkej, když my se vrátíme k té, a český, což svého času byl unikát a fenomén, ještě do toho pan Eben, tak hmm. což byl pořád, tri, když repriziuju, tak se na ně rád podívám i dneska, co ti to dalo? Protože ti to otevřelo nejenom ty mm. dveře, ale poznala si spousta prostor, spousta prostředí, mm. kus historie, ke který by si se třeba nedostala. Mm. Strašně moc mi to dalo. Strašně moc. I v negativním slova jo? smyslu. Například? <laughs> no, no, protože já jsem byla takový jako mládě, když jsem do toho skočila, takový trošku jako naivní tvoreček a... A ty jsi jako vlastně hozený do už jako hotových prostě jako modelů, jo, ten štáb prostě jak funguje a ty vztahy a to. A já jsem jako dělala spoustu chyb, že jo, protože jako oni mi to třeba i někdy dávali sežrat, <laughs> takže jako i v tomhle smyslu, ale samozřejmě toho pozitivně bylo mnohem víc. Dívala jsem se Markovi do kuchyně, jak moderuje, nasávala jsem to vlastně i, i jakým způsobem, jako on komunikuje, Uh, ano, jako viděla jsem spoustu hradů a zámků. Uh, strašně jsem tam zmrzla, jistě. protože tam všude byla vždycky zima, protože bychom točili samozřejmě mimo sezónu, <laughs> kde se tam, kdy se tam netopí, že jo. <laughs> Takže když se řekne o poklad Anešky České, první, se vybaví, je zima. <laughs> přesně, přesně tak. <dá>, <laughs> tam kabát, nebo že stát v kabátě přece v záběru. A já. <laughs> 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 tak jo. Teď je jako kolikrát třeba foukal takový vítr tam kolem toho hradu, že se nám třeba úplně jako stuhla čelist, že jsme nemohli vůbec jako mluvit. Jo? Takže to někdy i odmarodila nějaký záněty močový měchýřů ano, a podobné věci zajímavé? Ano, to samozřejmě. No, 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 takže, takže jako tohle to eh, potom jako i vůbec ta televizní práce, že jo, ta práce před tou kamerou, která potom mě jako provázela celým životem, jo. Já jsem vlastně už potom s nějakýma drobnýma pauzama neslezla jako, neslezla vlastně jako od kamery, nebo neodešla od kamery. Já vlastně celých těch 25 let, Peter, Jo, to je víc. je víc než 25, co myslím. To je víc. Mm. Dobře, nevadí. <laughs> e, tak celý ty roky vlastně jako jsem furt prostě kamarádím s kamerou. Jo? A to mě naučila ta Aneška vlastně. A kamera tě má ráda přece. Já i taky. <laughs> <laughs> Ale děkuju. No, e, e, takže jako víš ta práce před tou kamerou a, a vlastně jak fungují ty, ty, věci v tom štábu. Jo? Mm. Jako jaká, která, pro, která profese, co dělá a to Strašně moc mě tohle to naučilo a samozřejmě tam poznala spousta lidí. Hlavně herců, protože my jsme tam měli ty scénky, ano, ano. ty hrané scénky, které vlastně ilustrují tu, tu historii. Takže já vlastně všechny herce ze, ze všeho se známe z Anešky. Máš nějaký zážitek nezapomenutelný, na který nikdy nemůžeš zapomenout, nevytěsníš? Až vtipnej nebo smutnej třeba? Jako z Anešky? No, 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 jestli něco ti utkvělo tak v paměti. E, takhle, nikdy nezapomenu na e, vtipy z Y, z divadla Y. <laughs> Jasně. <laughs> Protože Marek <laughs> vždycky před ostrou klapkou. Ta snad dělá schválně, ale podle mě to určitě dělá schválně. Tak mě vždycky, vždycky jako vyprávěl ten vtip nějaký novej z Ypsilonky. Takže mě úplně odboural a já jsem pak dostala čočku od režiséra, čemu se tam směju, že jo. Ale jako na, to, na, to, určitě vzpomínám ráda. No ale teďko to smě mě dostal, no. Něco takového, jako myslíš, co mě úplně utkvělo v paměti? Teď jako, jako vím, že jsem... Natáčela v různých situacích, například těhotná. <laughs> nebo to, nějaký opravdu to nepříjemný soutěžící, který třeba odešel nebo způsobil nějaký skandal, nebyl tam nebylo tam něco takového. Ale... Já si teď úplně jako to jako nevybavuju. Možná, že ten štáb to tak jako všechno vybalancoval vždycky jako hezky. Jo, stalo se nám, že jsme něco rozbili. <laughs> <laughs> Což na tom radia nebo zámku no, není úplně. To je trošku to byl problém. Jo. A jednou to pan režisér Vomáčka jako nafingoval na Marka nějak, jako že tam spadla nějaká váza, teď se roztříště a teď Marek úplně zblednul ze a oni to na ně jako na to byla nějaká náhražka, jako nějaká, nějaká, imitace, jo. A schválně to jako udělali, protože, o protože samozřejmě oni nám vždycky klady na srdce, pozor, tady jako to je strašně vzácný a tohle je jako hrozně starý a ty se tam pohybuješ jako kolem toho, jako aby se s toho nedotk a teď najednou džiš, spadla ta váza roztříska na prostě. Tak všichni jako úplně ve smrti, že jo. No, ale, takže jo, jako byli. to bylo tam spousta jako vtipných situací, no, ale Takhle z hlavy to úplně všechno nevysypu, teď už je to, to díl. No. Potkáváte se s Markem Ebenem ještě? nebo? Teď už jako hodně je? málo, Teda musím říct. Ale když se potkáme, tak si máme co říct. <laughs> Myslím, že Marek Eben je v naší zemi brán jako takový guru toho českého hmm. moderátorství, takový opravdu velmi nonchalantní člověk. Vnímáš ho taky tak a případně ještě je někdo z kolegů, na koho kroměka mm. je Voříška, samozřejmě, ale na koho se taky, ne, ke Ano, <laughs> Ne, ale koho se koho tak jako vnímáš jako buď nástupce nebo stejně dobrého moderátora a osobnost, jako je Marek Eben? To je, to je tak, že vlastně tehdy to bylo takový jako, když já jsem i vlastně, nebo když Marek Eben začínal, tak to bylo tak jako v plenkách. Existovali takzvaní konferenciéři, ano. si si pamatuješ? No, vlastně. A vlastně to byli takový jako moderátoři, ale Nebylo to furt jako jako profese daný. Jako, mm -hmm. jo? Potom se to začalo víc víc etablovat a vlastně dneska už je to jako běžná profese, nebo běžná, prostě jedna jako z daných profesí. My být to byli byly to... často herci, stejně jako Eben a jo, další, jo, jo, kteří přesně. jenom provázeli nějakým přesně, pořadem. Přesně, žil? přesně. Pojďme to tady hele, takhle říct a tady odmoderovat a to. No, a dneska už je to vlastně profese sama o sobě. Jo, znám pár svých kolegů, který, kteří si myslím, že mají obrovský potenciál. Jedním z nich je třeba Libor Bouček. Hmm. Hmm. Libor je člověk jako nesmírně inteligentní, vzdělaný, mluví několika jazyky úplně plyně. A že mám se pocit, stydíš, že může moderovat všecko. A může moderovat všecko. Hmm. Takže a přitom má tu noblesu jo, v sobě. Jo. Jo, je gentleman. Jo, takže asi, asi za mě jako Libor třeba. Hmm. Ty jsi uh, nějakou dobu se zabývala i modelinkem, tak uh, proč tohle si opustila, nebo to byla jenom nějaká chvilková záležitost? Byla to vlastně chvilková byť pár let, teda trvající záležitost, ale já jsem k tomu přišla totiž jak slepý k huslými, jo? To, Jako Já jsem byla mezi holkama, který jako už od holčičkovského věku se toužili stát manekínkami a modelkami a někom, já nikdy Jako jo, <laughs> Já jsem dítě muzikantů, takže mě vedli prostě k hudbě a a potom jako i k tomu Tati herectví. maminka, hostostka? no, no. Yeah. Mm. Takže vůbec, jo. Ale byla jsem nějak takhle nějakou skautkou naverbovaná a ještě, co tam jako hraje velkou roli, je ta doba. Ono to bylo totiž těsně po revoluci. Mm. A sem začali ve velkém najíždět ty zahraniční štáby, protože tady levně točili jako reklamy. Jo, vlastně pro ně levně. Jo, a měli tady jako krásné místa, měli tady perfektní štáby, lidi uměli svoji práci. Korun. Jo, za pár korun. Měli tady prostě, měli tady výběr modelek za pár korun, že jo, co si budeme povídat, jo. Takže já vlastně, jako mě vzali do agentury, naučili mě pár jakoby věcí a, a já jsem prostě za třeba za tři roky jsem natočila, a teď fakt nekecám, asi 30 reklam jako 30 spotů televizních. Z toho jsem asi tak dva viděla. Stejně jsem ani neviděla, ty šly prostě jenom ven. Tehdy to tady jako nebylo, nebylo to pro celou Evropu a bylo to třeba, já jsem třeba točila reklamu na indickou whisky do Indie. Jo. nějaký int takhle popí a No koukám. a já Tarká. potom jsem vždycky tu agenturu honila, ať mi aspoň dají nějakou videokazetu z toho nebo něco, nějak jsem to nějak jako málo kdy jsem něco takového jako sehnala. No ale zase super věc, protože zase práce před kamerou, že jo. Mm -hmm. Jo, takže zase jsem se otrkala jako v tomhle směru, poznala jsem. Pak jsem i vyjela jako ven a to jsem prostě definitivně zjistila, že to jako vůbec není pro mě. Vlastně to byla taková ta práce klasický modelky ona celý den vlastně jenom chodí po castingách. Takže hmm. ráno vám zavolají z agentury, my jsme měli nějakou knihu adres a oni jenom řekli čísla. Ty si jako zapíšeš ty čísla, tam najdeš tu adresu a teď 13 hodin tohle, 14 hodin tohle, 15 hodin a ty jenom chodíš tenisky a chodíš po těch castingách. Jo? Tam vždycky je 2000 holek. <laughs> prostě jako hrozný, já jsem se, se zbláznila. Hmm. Já, která jsem prostě jako chodila do divadel na koncerty a tohle to, tak já prostě najednou žila jako úplně jiný život a teď na tebe jako koukají vlastně jak na koně trošku. Mm -hmm. Oni to, ty holky to jako samozřejmě <laughs> už to vnímají jinak, jo. Už, víš, jako když už tu profesi děláš dlouho a znáš to a tohle, tak tomu rozumíš a, a jsi v tom jako jinak. Ale mě, mě, to tehdy jako mladé děvče mě to hrozně jako ponižovalo. Jako víš, že na tebe koukají jako mm, máš trošku širší boky, no. A tadyhle to tohle a Já jsem prostě říkal, že teď jsem byla jako, já jsem úplně jako špatná, teď, teď já hrozně, co já tady dělám, jo, teď jako komplexy nějaký z toho. Prostě nebyl to můj svět tak jsem se vrátila s tím, že to jako dělat už nebudu. No ale nabídky se furt tady hrnuly, ještě jak jsem přišla zvenku, takže jsem to ještě pár let pak jako dělala, no. Ale víceméně hlavně ty ty spoty televizní. Já jsem říkal v úvodu, že už desátým rokem to táhneš s Kajo před kamerou <laughs> no. na primě. Vy dva k sobě tak nějak jako pasujete a člověk ani neví jak, jak se to stalo, protože ty lidi si prostě sedli a vím, <laughs> že jste i na přátelský bázi a sluší vám to spolu. Co bylo takového pro tebe za tu dobu nejvíc? Ať už v pozitivním nebo negativním slova smyslu reportáže, které si musela odhlásit něco, co ty občas ty emoce s těma musíš hmm, pracovat, hmm, ale hmm. což je v pořádku, protože ten divák aspoň ví, že to nejsou jenom mluvící hlavy, mluvící stroje. No a mimochodem, ty víš tu naší historii s Karlem, kdy jsme měli být už dávno spolu, ale nebyli jsme. Aha, tak máš Tak šance. To já, já, ti teď řeknu <laughs> jedno takový příběh, jo? Takže kdysi dávno na televizi Nova, kde ještě tehdy Karel pracoval, tak dělali konkurs na jeho partnerku, protože šla jeho kolegyně na mateřskou. Jo? A v posledním kole jsme jakoby zůstali Marketa Fialova a já. Nakonec, všichni víme, dostala to Marketa Fialova. A já jsem v tu dobu nějak byla jako v Srbsku, a my tam máme kamaráda, který je jasnovidec. Jo? A teď já mu říkám, čo, čo, já jsem ti takovým konkurzu. To je jako krásný místo. Jako myslíš, že to dostanu, a on. Ukaž mi nějaké fotky. Tak já ukažu Karla. Fotku Karla Voříška on Říkal, jo, ty to dostaneš, ty s ním budeš dělat. Jo, a samozřejmě pak mě nevzali, vzali marketu fialovou. A já mu psala, ty jsi tak kecal, jak, mi, jak jsi mi to mohl říct? Prostě. Jenomže ono uběhlo pár let. A já sedím vedle Karla. A on, on říkal, ne, já tě vidím vedle něj. Tě já tě vedle kdydy, něj vidím. Ale řekni, že ano. Mám, nesměr, on ti neřekne kdy, ale řekni ti, že jo. Já jsem měl úplně usíku, že jako, to je prostě neskutečný. No, a Karel si tehdy potom, jako když hledali partnerku k němu na prvně, tak si na mě vzpomněl a, a pozvali mě a klaplo to. Takže nakonec jsme spolu. Věžba vyšla. Věžba vyšla. A, a ještě je to jako krásný v tom, že my jsme v oba ty váhy, zrozenci Vach, a my jsme jako v mnoha věcech, jako je to až jako šílený, ale my jsme jako úplně stejný. Takže my se domluváme očima. My prostě mm -hmm. víme, co ten druhý říká. To je super. Nebo třeba se otočí a. Mm. A my tam proběhne konverzace mimo verbální a my víme, co jsme si jako řekli. To, to jsou hrozný věci, jo. A v té práci je to samozřejmě hrozný plus, no protože tam jako nemáš moc jako možností. A když se něco stane, jako třeba já zaspím, koukám se do kamery a spím, mám mluvit, <laughs> ale prostě spím, nevím, jako myšlenka jinde. Karel se na mě podívá aha, nebude mluvit a jede, jo. A nebo se na mě podívá a řekne, ona to dá, jedna 22 20, a já začnu mluvit, jo. Ale on přesně ví, jestli začnu nebo nezačnu, jo. To jsou takové věci. A to my máme podle mě, že, jako, že jsme v těch vahách, že jsme nebo máme nějaký ty to pla takový, planety podobné. podobný. Jako... Manželé, je nežijete spolu. <laughs> jo, to, to říká on vždycky, u nás je to jako manželství. <laughs> je to tak, no. Byl nějaký, za tu dobu, nějaký velký průšvih, který jste museli hasit? Při... <laughs> no Karel vždycky hrozně rád jako vypráví, jak se díval do jiné kamery, že jo. On se díval do jiné kamery a teď já to vidím, byl on v záběru, já ne. A dívá se do jiné kamery a teď to je pro diváka, to je strašný, že jo, moderátora mluví jako jinam. Jo, a já už nevěděla, jak mu to mám jako naznačit, naznačit říct, tak jsem ho prostě pod tím stolem otočila tu židličku. A on v tu chvíli mu to dokladlo, protože najednou si všiml, že svítí na kamera, takže pokračoval do té kamery, ale říkal, že měl co dělat, aby se nesmáli, jo? Protože, protože, mu to přišlo tak strašně směšný, jako já. Tak my máme, no, takový občas. Občas se nám dějou takové věci, no. A pak je taky jako výborný, že my sice máme čtecí, že jo. Ale v tom scénáři se občas jako skáče a občas ti to řeknou prostě úplně jako jedeme úplně něco jako studio, já nevím, 27. A teď na jim to není, v papírech to nemá šanci prostě najít takhle rychle a tohle a teď a tam zůstaneš vyset prostě, jo. A to je jako ta noční můra, jo. Teď už máme notebooky, mm -hmm. tak to je lepší, protože tam si to jako rychlej, rychlejc najdeš, ale stávají se takovýhle infarktáky, no. Nebo prostě Máš tam hosta. Není host, host není, host není. Jedeme dál do ucha, víš, ti říkají a tohle, tak jako různý tam jsou situace. A tam je strašně dobrý, když máš vedle sebe prostě parťáka, který funguje, s kterým se jako rozumíš. Na první pohled. Který tě jako vytáhne z brindy a no. S těma pozitivníma emocema je to fajn, a s těma negativníma musíš potom s tím hodně pracovat, když třeba mluvíš o něčem, co je opravdu smutný, tragický a ten člověk to vnitřně cítí, že to nedá a třeba hmm. se z toho potom zpamatovává. To, je zvláštní, tohle se to přichází v takových fázích. Jo? Když jsem to začala, tak jsem jela jak stroj prostě a věděla jsem, že se musím, jako, musím být nad tím a tohle to, jo. Potom, potom, byla taková fáze, kdy jsem to nějak jako hrozně prožívala zase. Jo. a pak musí, člověk si musí najít takový jako střed, vlastně zůstat ještě jako člověkem, protože ten divák jako přece není hloupý, on musí vědět, že, že když čteš o smrti dítěte, že jsi otřesený, Mm -hmm. jo? A na druhou stranu ty tam nejseš od toho, abys mu říkal, hele to je hrozný. No, jo? to ten divák ví, takže prostě mu musíte jenom nasolit tu, musím nasolit tu informaci. Jo? takže je to, je to takový jako, je to jako na hraně. Jo? moje kolegyně Gábina že jo? se rozplakala při zprávě, pak to proběhla, jako proběhlo, jak všemi médiemi. Byla na to různý reakce, to bylo taky jako zajímavé, že někdo prostě říkal, Ježíš, to je úžasný, jako, protože jí to zasáhlo, prostě ona je matka a tam bylo v mrtvých dětech prostě, a taky to jako zasáhlo. A zase pak zase jiný říkali, samozřejmě, že jí to může zasáhnout, nás to taky zasáhlo, ale ona je profesionál, profesionál a měla to prostě jako odmluvit jako bez emocí. Jo? Hmm. A to je tak, jako vlastně, když je člověk vidět, tak ať dělá, co dělá, vždycky ho ty lidi soudí a vždycky má ty lidi na své straně i proti. Tak to prostě je a s tím jako musíme žít, no. Dostává Klara Doležalová uh, pozitivní nebo i negativní ne. reakce? nabídky k snědku? No, to, to už, uh, to už, to už ne. dalšího? To už ne. Máš to je nějakého jako... svého osobního úchyla? Tam se tady různých no. uh, oh, Hele, úchyla nemám. Úchyla nemám, <laughs> ale... Ale máme s Karlem třeba různé fanoušky, jako i handicapovaný, mm -hmm. který máme strašně rádi no, jasně. Teda. A e, ty jsou s náma jako celý léta a je to moc hezký. Je to moc hezký, je to úplně jako jiný svět a jsem ráda, jako, že ten kontakt mám s nima. E, a uchyla nemám, ne, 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 A negativní, mě moc lidi jako nenadávají na těch sítích. <laughs> ale je pravda, že čím je ta doba ostřejší a čím ty zprávy tím pádem jsou jako vyhrocenější, tak tím jako víc se najde lidí, kteří mi to chtějí dát jako sežrat, nebo jo, jsou, jsou, prostě, jsou z toho tak jako, jak bych to řekla, špatní, že to potřebují jako na někoho vylejt, tak to vylejou na mě, no. Někdy mají některý lidi pocit, že že vlastně to, co ty říkáš, tak vlastně vytváříš, že jo? Protože Jasně, prostě, ja. když mají pocit, že to je lež, tak za jo. to může doležalová nebo voříšek nebo kdokoliv no, jiný, no, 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 no. Ale je to čím dál méně a méně, jako hmm. lidi dneska už jako vědí. I vlastně těma různě těma, těma sociálníma sítěma, vlastně ty lidi bereš do zákulisí, jo? To dřív jako lidi moc neviděli, no, že jo? Ale teď jako my všichni máme ty Instagramy a Facebooky a, točíme ty kamery, jak jdeme do studia a tady je tenhle stén, a tady je střiháč, a tady je zvukář, a tady je, jo? takže oni už jako tady je editor, Tady se dělají ty zprávy, takže oni už jako ty lidi hodně vědí, tak už vědí, že nemůžou prostě na toho moderátora to nalézt, že ten za to jako není fakt odpovědný. A ani to není tak, že já bych mohla říct, no, tahle zpráva se mi nelíbí, nebo s tím já nesouhlasím, tak to já nečtu. Hmm. To nejde, to že? Nejde, nejde. No, a v za, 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 zásadě jako uh, oni nikdy ani nenajdou člověka, který by ve všem jako ze, ze všem souhlasil. To nejde, to ty, nejde. Jsi, ty jsi taky hmm. jako osoba, máš nějakou svoji zkušenost, nějakou historii nějaký náhled na svět, tak samozřejmě ne každá zpráva je úplně po, jako mi jako pochutí, jo? ale já ji musím odprezentovat, protože jsem prostě ve firmě a jako chceš, nechceš. Jo? A, a potom ty lidi, jako, jak, to tam, jak jste to tam mohla prostě tohle říkat a to, já na to vůbec nereaguju. No jasný. Prostě také, no. Ale jako samozřejmě jako je tam skvělý tým lidí na primě, na CNN, a jsme, jsme jako řetězec, jsme jedni závislí na, druh na druhých a, a my jsme tam od toho s Karlem, aby jsme tu jejich práci co, co nejlíp jako odprezentovali a poslali, poslali k lidem. Jo. Máte mimo jiné krásný studio, který vám někdo no, závidí. nejkrásnější. Jedno z nejkrásnějších, <laughs> ano. Co, co tvůj nějaký moderátorský sen je něco takového, co by si fakt chtěla ještě splnit? A teď pominu politické debaty a podobné věci, ale Hle, to je jako hrozný, co teď řeknu, no. A já jsem jako nikdy neměla jako kariérní sny. Čo, čo, jako ani, v mě... herectví, ani v tom herectví, ani. Já ne? já vlastně jako zírám, <laughs> že jsem došla kam jsem došla. Možná právě jo. proto, ale že jsem neměla takový mega očekávání jako někteří. No, ale zase na druhou stranu víš, ono funguje to, že když něco jako hodně chceš, a to třeba vidím vedle sebe na některých kolezích, kteří začaly začali třeba jako já, nevím, podavačka Z, jo, přes uh, reportéřinu hmm, a hmm. jo. Prostě jako zvedají se a jedou, jako protože chtěj, jako když chceš, jo, tak toho docílíš, to je, v tom je jako obrovská síla a já jsem tohoto ale nikdy neměla, já jsem prostě, jako já jsem se vždycky někde jako odstla, jako v dobrý čas na, na správném místě, já jsem nikdy ani neuměla leštit jako kliky, mm. prosit o práci, jo. Tam to, co se říká o herečkách, to už vůbec ne. Kdo chce na filmové plátno, no. si nejdřív na bílé plátno? No, tak to vůbec. Takže, takže já vlastně jako. Kolikrát se tak jako zastavím nad, nad tím svým životem a nad tou kariou a říkám si, že to je jako zázrak, že jsem tam, kde jsem. Já, já jsem se jenom snažila vždycky dělat tu práci nejlíp, jak umím. A, a, a mám ráda lidi, takže jako jsem byla vždycky ráda s těma lidma, nevytvářela jsem žádný konflikt, žádný tenze, žádný tlaky, na nikoho se nemračím, prostě. A to je jako celý. Takže to je vlastně jako hrozný zázrak. Nikdy si nezažila to, čemu se říká mítu nebo sexual harassment? Nebo oh jež, zajistou, je. ale velkou hranici, myslím tím. Jak to myslíš? velkou No, jestli hranici? bylo něco, co samozřejmě zažije asi kde, jaká moderátorka, herečka, mm. hezká žena, ale pak něco, čemu si musela opravdu čelit, fyzicky nebo mm -hmm. i... Ne, Ta, úplně mm. jako čelit jsem něčemu takovému nemusela, ale jinak jako ten harassment, mm. no Ježíš Maria, no, jako. Je to asi všichni. Jako jasně, ale protože já se někdy jako pozastavuju nad tím mýtů a nad tím, ale, protože to je jako, to, v světě je, to, to je to asi... mohli jako všichni zažalovat všechny. To prostě je prostě jako bizar podle mm. mě. Mm. Samozřejmě jako něco jiného, když někdo někoho znásilní. Jo. Ale takový to obtěžování, že se herečka vyspala s producentem, aby dostala roli. Že to, to, se dělo vždycky. A vždycky se to dít bude. Ale to prostě jako, teď nemusela. <laughs> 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 jako, nemusela. Jo. Je to takový, no. Je, je to jako diskutabilní, no. Samozřejmě, jako říkám, jako jsou obtěžování, znásilňování. Teď taky proběhla jedna taková vošklivá kauza, co jsme měli ve zprávách tady v Česku. Jako no. Jasně, to jsou věci, který, jako, přes který nejede vlak, ale takový to, jako, že tě někdo plácnul, jako pozadku v, v portále, v divadle, jako plácnul mnohokrát. Ne, no, to asi bylo. No, prostě, prostě tak tomu patří, no. Co tvůj manžel, protože balkánská krev je trochu divočejší. No, no to je zajímavé, tohle to není? No to je právě to, si všichni myslí. Takže vzala si Jugoše, uvozovka, ten jí mlátí jen její nevěrný, že jo, a tak žárlivej, no prostě, právě, to jo, všechno, všechno špatně. Mm -hmm. to, to jsou mýty, že jo. My jsme jako lidi a a v těch zemích je to prostě jako různě jako je, maximálně tam je třeba různá tolerance k nějakým věcem, jo. Mm. Říká se, že třeba na severu, ty severský země, že ty lidi žijou úplně jako v těch svobodných manželstvích, že mají nějaké manželské vztahy, no a co, jako to přece nám nebrání žít krásný život spolu, že? Jo, takže jako to je... A to má i řada Čechů, ale... <laughs> no, přesně. Jako, jako víš, čím ono to je, víc já, asi, já znám no. spousta žádlivých Čechů. Existují Češi, kteří mlátějí svoje ženy. To vůbec se jako neváže k tomu, k tomu, na, k té národnosti. A někteří jo. mají tři až pět milenek a tři až pět milenců hmm. a tak. A žijou třeba paralelní no, životy, no, jo, no. tak dále, no. Jako jo, je to tak, takže... Ne, a můj muž teda... Jasně, je tam to jiný prožívání, jak jsem říkala na jihu. Takže jako, je to všechno jako větší, té emoce. Jo, no. ale já to v sobě mám taky, takže já jsem jako si našla jako svůj ke svému, jsme se, jako, jsme se dostali. Umíš vybouchnout, A když na to jo. Přijde? Jo. na no holky teda, jako, když mě naštvou, tak já exploduju. A dlouho vydržím, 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 a pak <laughs> exploduju a řvu jak tygr. No, takže to je, taky to mi málo kdo věří, že to umím, ale umím. Speciálně moje mladší dcera, ta mě dokáže vytočit jako úplně, a má to snad dělá schválně asi, no. <laughs> No pak je klid zase. <laughs> no, ale takže ne, takže s můžeme, abych se k tomu vrátila, ne, něko, nikdy to není tak, že prostě doma házíme má a tohle. Sto. Ten temperament se projevuje v rozhodování každodenních situací. Jo, takže ten Balkán je přímější ve všem. My jsme takový, jako tady ta střední Evropa, takový víc v zatáčkách mm -hmm. a oni jedou přímo. Jo, takže chci, nechci. Mám rád, nemám rád. Jako, to jsou jasné věci. Není to jako, tím pádem jednodušší? Je? Jo? Je v mnoha ohledech, no, no, no. jasně, jasně. Uh, jsou nějaké věci, které prostě jako nepřekročíš, jo? Protože prostě něco jako odpustit jako úplně jako nejde, jo? A nevím, je, je, to, je, to, je, to, prostě je to i v těch rozhodováních, jo? Kromě moderátorky, herečky, tak jsi i farmářka, miluješ no. olivový olej, tak no. to mě vysvětlí. Tak to je velká vášeň, kolik máme času? No, ne, ale... <laughs> to je máš, to, máš, ten olivový olej místo nějaké, ten, který na mládí, nebo ho používáš jenom do salátu? Vnitřně. nebo něco no, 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 I když, jako, řekla jsem jednomu svému kolegovi v práci, má minko, a, ty miminka mají takový ty šupinky v hlavě, se jim dělají. říká, tady máš olej, a teď mu to jako, máš mu to, jako, tak on to manželce. A... Ona říká, ona shodou okolností byla u pediatričky a ona jí řekla, jestli máte olivový olej, tak to mažte tomu mimíku. No, takže jako byl úplně nadšený, protože samozřejmě šupinky slezly a tak to je jako jedna jako varianta, kde to jde použít takhle, ale jinak samozřejmě my se tím prolejváme. No. To, je, to, je, jako velká vášeň, protože prostě my žijeme v chemickém světě, že jo? všechno, hmm. cokoliv si koupíš, tak mám milion prostě přísad, aditiv, konzervantů, barviv, prostě bla, bla, bla a vyrobit jako úplně čistou potravinu, je prostě považuji za zázrak. Jako, a to furt větší a větší zázrak na té naší planetě. A my to jako děláme. A to je hrozná radost. To je krásný. A navíc se tím neživíme, my to dotujeme furt. Je to naše jako hobby. Že vy vyrábíte. Jo, my ho vyrábíme, ten olej lisujeme ho, máme olivovníky, lisujeme olej a prodáváme ho. Máme už jako, udělali jsme si svůj brand, protože jsme už tak narostli, furt jsme měli toho víc a víc. Pak jsme řekli, tak uděláme naší značku prostě a budeme prodávat olej ale děláme ho tak, jako jsme ho dělali pro tu naší rodinu. Jo? Takže my to prostě slisujeme, stočíme a také ti to dáme. Jako žádný, jako nějaký filtrace, jako a teď oni to různě jako třeba ředějí, ty velkoproducenti, jo? nebo dělají druhá k třeták z těch pokrutí na takový. To zjišťuješ potom, co všechno se děje. Jestli to takhle je se všema potravinama, jako asi jo, tak mm -hmm. potěš pámbu teda. Jo. ale nejde tím samozřejmě vydělávat, no? Když, si, když to má někdo jako obživu, tak to asi trošičku musí někde jako mm -hmm. ošidit. A nebo to dělat v takovým velkým měřítkem, že už potom mi tolik odběratelů. No, to, ani to nejde. Ani to nejde, víš, protože y, tam seš závislý i na počasí mm -hmm. a na úrodě. Teď mm -hmm. jako ona je, pak není. Jo, a ty musíš furt platit ty lidi, furt musíš prostě. My to děláme všechno vlastně dělají lidský ruce. Mm -hmm. My nepoužíváme žádný stroje, nic, prostě. Prostě jíme olivový olej, takový jako třeba císař Di Dioklecián, víš, který tam měl taky jako olivovníky a, a to je jako ty, ty, Ti říkám, tady můžu o tom básnit ještě hodinu, to je jako velká váše. Takže no. to je to tajemství tvého věčného mládí, dobře. <laughs> <laughs> no, teď ke mně přišel jeden taky kolega, já v práci jsem takový producent tam oleje, jeden kolega a říkal, že má nemocný srdíčko a přitom je to mladý člověk, byl my, a že mu řekli v IKEMu, aby každý den si dal pár lžic olivového oleje. Takže si bral ode mě olej, a říkám, jasně, ale to nesmí být ten olej ze supermarketu, to musí být tenhle olej prostě. Hmm, takhle čistě čisté. udělaný a v téhle koncentraci. S těma polyfenolama prostě, který jsou zázrační. Jaký ty máš do nejbližšího budoucna a plány? Co si chceš splnit? No já se teď blížím k tomu věku. Já to musím bude říct, nějaká velká jako mega mě budeš, oslava? Mě, no. Hale, mě bude prostě těch 50. a to řekla dobře. No já se s tím snažím zžít, víš, protože já to moc jako tomu nemůžu věřit, ale vlastně je to takový zlom, je to fakt jako zlom, asi to padesátníci se mnou budou souhlasit, nebo ty, co už to prošli, takový jako zlom, že vlastně kde se teď jako vidíš jako v těch padesáti a potom, nebo víš, jako je, je to takový se na křižovatce. A je to právě ten nejlepší věk, kdy už spousta věcí nemusíš řešit a... Nepochybně, Nepochybně je to dobrý, ale už si myslím, že i po té čtyřicíce už je to jako dobrý. Že už je člověk takový víc sklidněný. Vlastně je to to, co jsem asi chtěla říct. Jsem teď mnohem víc klidněná, protože už mě jako tolik věci nevytáčej. Kromě tvé dcery? <laughs> Kromě mé dcery. <laughs> A, a, víš, jako už přemýšlím o těch věcech s takovou jako pokorou a s takovým jako klidem a tak to jako přijímám a víc jako si přemýšlím. Předtím jsem byla taková neřízená střela a teď si jako víc přemýšlím a víc si věcí vážím a mám ráda prostě se radovat z maličkostí. No, takže jsem taková nudná prostě. prostě já nikdy nebudu celebrita, rozumíš? Já budu vždycky nudná, protože já jsem takový klid. Tarko, já děkuji, že jsi přišla. Přejeme za všechny nás za všechny diváky hlavně zdraví, štěstí a pořád tolik krásné energie, ať si to všechno funguje a drží, jak má. Já moc děkuju. moc děkuju za pozvání a doufám, že se moc nenudila diváky. Myslím, že 100% ne. <laughs> tak to byl náš dnešní host, Klára Doleželová. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.